filmu o jednom z největších zločinců lidstva a jeho cestě k moci. Unikátní filmový projekt právě vychází na DVD a VHS. Objednávat můžete na adrese České televize, telefonicky a e-mailem. Volba největšího Čecha vrcholí. Vybírat můžete z 10 finalistů. Svůj hlas zašlete prostřednictvím SMS zprávy ve tvaru nej, mezera a číslo osobnosti na 909 11 10. Dále pak můžete hlasovat telefonicky a na internetové adrese www.největšíčech.cz. Souboj velikánů se blíží. Volte největšího Čecha. Sponzorem pořadu Největší Čech je Budvar, to nejvzácnější, co máme. Jak využít smích vám prozradí Leona Machálková a Imran Zangi. Banánové rybičky ve 20 hodin. Hvězdný tým čeká nezvyklý úkol, proměnit maminku s dcerou. Vypadáš skvěle, ve 20.30. Příběh osobnosti, která se umístila mezi 10 největšími Čechy. Příběh Václava Havla ve 20.55. Bylo sestřeleno letadlo s královskou rodinou. CIA je v podezření. V tajných službách dnes v 21.40 na ČT1. Pojďte se s námi toulat. Hledat dobré zprávy. Kuriozity a pábitele. Či zajímavé kouty naší země. A navíc můžete soutěžit o tuzemské víkendové pobyty. Tentokrát si mimo jiné prohlédneme rozsáhlé prostory pražského Klementína. Nezapomeňte na naši toulavou kameru. V neděli v 10 hodin na ČT1. Zapomínáte platit televizní poplatky, i když jste přihlášeni jako plátci? Pokud ano, dostanete dopis s upozorněním, že máte uhradit svůj dluh do 21 dnů. Zaplacením si ušetříte řadu problémů a vyhnete se žalobě. Normální je platit včas. Jednání, které se mimořádně konalo. Ptáme se za vás. Ten pohled je naprosto děsivý. Je to apokalypsa. Svět v souvislosti. Policisté z náměstí odešli. Přímo v centru dění. Vrcholí tady právě písečná bouře. Porážky a vítězství. ČT24, zpravodajství České televize. Trápit s máslem a navrch ještě se sýrem. Rybine dva v jednom. Nejmazanější sýr. Ideálně kombinuje máslo a sýr, takže se výborně roztírá a díky máslu skvěle chutná. Rybina. Sýry, které vám usnadní život. Dobrý den, Vita na vás vítá na návštěvě u Pejchalů. Tady to vypadá na domácí Čínu. Jo, bude Čína. Možná bychom to dneska mohli trochu obohatit. No, proč ne? Minutka Čína s hráškem a žampiony tomu dá krásně bohatou chuť. A nakonec kapku smetany. Kluci! Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Chutná. Dobrou chuť. A na sebe příště u šikovných receptů s Vitanou. Vitana, máme chuť si pochutnat. Mimické vrásky nejsou vryty do pleti definitivně. Inovace Vichy Myokin. První denní krém s adenoxinem. Vrásky se vyhlazují a mizí. Myokin. Korekční péče proti mimickým vráskám. Vichy. Zdraví patří i pokožce. Když si života rád užíváš a radosti své druhým dáš, každý den ti přináší kousek štěstí. Jogobela, Jogobela, extra velké kousky ovoce pro tvé blízké s Jogobelou. Sot Jogobela s extra velkými kousky ovoce.